zkusíme odpady, jestli jsou všechny těsné. No, už teče. Dostal jsem zdarma motor na Tatru 148. Nastavíme před vstřik paliva. Slyšíš redukční ventil, jak bzučí? No, a teď jsme na listce. Tak, jak poslední kapka do kalhot. No, celou noc se mi do tebe bude zdát, jestli to chytne nebo nechytne. Ale chytne. Jinak to polejem benzínem a zapalíme. Už tady mezi tím, co my jsme byli v práci, tak pan Grossman už tady dal kompresor, tady čerpadlo, servo a starter a vlastně pohrál si s těma všema vstřikovacíma a odpadovýma trubkama na palivo. No a teď budeme ladit ty trubky do filtru, všechno budeme zapojovat a zkoušet těsnost. Protlačil jsem je na naftou, ať jsou čisté vevnitř, pozinkování a všechno, jo. Takže jsem je prostřihl všechny a musel jsem je upravit, ať pasují na sací trubky, upevnit, jo. Mám zapojené vstřikovací trubky, kromě jedničky, aby jsme mohli ukázat, jak se montuje vstřikovací tryska, jak budeme dělat předstřik, jo. Tak, aby jsme mohli dodělat to zapojení paliva, tak jich nahodíme ty trubky a pak se pustíme do předstřiku. No a tady vidím, že máte ventilátor. Ventilátor jsem nahodil proto, že jsme měli povolené vstřikovací čerpadlo a já jsem musel zkusit, tady někdy drhne. A musíš dávat pozor, jak ustavuješ vstřikovací čerpadlo, aby se ti neopřelo o nahonovou trubku. Jo? A navíc sundal jsem oběžné kolo a musel jsem srovnat lopatky, protože byly tady ohnuté tím, jak ten plech byl spadnutý a ta vrtule potom hvízdá hrozně. A potom chcem udělat ještě další věc, že chceme nakonzervovat motor na delší dobu. To znamená, že nebylo by dobré, aby mi přes kompresor tam šel vzduch, ať to nedostane vysoké otáčky, ať se nám motor nerozsype. Jo? Takže toto je zablokované, sací trubku, tady máš zablokovaný přívod, tady na boku máš zablokované ty pro starťák. Jo, pro éter, no. No, protože tam nesmí nějaký boční vzduch. Zapomněl jsem říct, kdo nechá renovovat, upravovat, zinkovat, tak pozor, nedávejte zinkovat složené věci, dávejte jenom každá část zvlášť. Tady je redukční ventilek, který je zinkovaním zničený, protože tady je pružinka a je tady kulička, má to přetlak, ty staré měly 0,8 atmosféry, teď jsou to 1,2 atmosféry a tím, jak se tam dostane zinek na tu kuličku a na to sedlo, k tomu sedlu, jo, tak ta kulička už nikdy nebude těsný. Jo. Takže nám by to mohlo dělat problém s tlakem v čerpadle a bylo by špatné plnění čerpadla. Tak musíme dát starý redukční ventil, jo, vyčistíme ho, dáme starý redukční ventil. Tak na to upozorňuji, určité věci nedávejte pružinky a takové zinkovat. Tady jsem připravil pro měření tlaku oleje. Tady jsem upravil držák, nebo motor se chvěje a někdy chce vylézt ten šroub tady z té točnice. Tak proto to mám jištěné ještě napevno, jo, ať se to nehne s rámem motor. No a tady mám zařízení udělané, čím tlakuju. Tady mám ruční dopravní pumpu, manometr, tady v tom je nafta a odvzdušníme celý systém. Natlačíme na 1-2 atmosféry, protože to není tlakové a zkusíme odpady, jestli jsou všechny těsné. A ti to nechčije po motoru a taky hlavně to nechčije do oleje, protože potom řidne olej a to je špatné. No a potom podobným způsobem začneme dělat předstřik. Tady už jsem si trošku očistil a chytil. Na skříni je vyražený sekanec, který udává 0. Jo?
A na setrváku jsou stupně. Je to 0, 30 před, 30 po, 30 před, 30 po. Motor se točí takto, jo. Takže když se postaví před motor, tak doprava. Takže my budeme dělat předstřih na 28 stupňů před horní úvratí. Konstantní počátek. Takže 0 značená je horní úvratí. Ano, no. Tady vidíš stupně vyražené. Jo, takže tady musí licovat ryska z 0. Ano, ale my si uděláme předstřih na kapiláru a ještě udělám to, jak jsme dělali na zkušebně úplně přesně. To bude udělané lepší jak z výroby všecko. Ne, to tak, jak se to skládalo kdysi. Tuhle trubku jsme použili z jiného motoru, já jsem dostal, v týdnu jsem ho dovezl, jsem dostal zadarmo celý motor. Tak mám naložený další úlovek. Dostal jsem zdarma motor na Tatru 148. Bylo škoda ji tady nechat, protože by pravděpodobně šel do šrotu. Takže naloženo. Motor není úplně kompletní, ale základní části tam jsou. Není tam teda starter, není tam ventilátor. Tady chybí nějaké prvky. Ale jinak celkem kompletní. Takže kdyby chyběla nějaká trubka či nějaké věci na dokončení našeho motoru, tak z toho použijeme součástky. Tvrdili tady pánové, kteří mě ho předávali, že by měl být KO, ale což je mi úplně jedno. Oslovil mě kamarád, jeho šéf ve firmě tam koupil nějakou starou halu a v rohu ležel motor na Tatru 148, tak mě volal, protože věděl, že tu Tatru děláme, jestli ten motor nechci. Tak samozřejmě se říkal, beru, neměl jsem moc času se k tomu věnovat, ale teďka v týdnu jsem tam proto byl. No a už teďka víme, že to byl dobrý krok, protože bereme z toho díly a motor mi leží na dílně jako zdroj dílu. To vysadit vzduch z té trubky. To by viděli nějací tady ekologičtí aktivisté. To budou zase poznámky. Filtr jsem musel zablokovat, ať nejde olej, protože tady nám nevyjde od středivka kvůli držáku silen bloku kvůli motoru. Teď. Jo, takže bude... Ten jemný čistič oleje od středivku musíš dát až potom, jak to budeš montovat do vozu. To půjde bez toho, bez filtrování, jako jemného. Ano. Takže toto všechno už tu je, to je práce udělané. To máme jemný filtr paliva s pumpou. Tak. Když to hodně dotáhneš, tak roztrhneš tady to hrdlo a přisává to vzduch. A to se hrozně blbě hledá, když přisává vzduch, padá ti palivo. No, takže chci tento vzdáhnout, ale tak pokud... To, co je v sání, se hrozně špatně hledá. Jo? Takže tady se musí opatrně dotahovat, ať neroztrhneš to je změna úhlu na trubkách na hadicích, že přešli jako z 90 nebo kolik to bylo na ostrý úhel. A na PA trubky. Víš? Tak snad už to tam není. Tady přijde zátka a tady přijde takové šroubení. Já se podívám. Teďka musí být ty trubky, kde se dotýkají skříně, vždycky přes nějakou podložku pružnou, přes gumu a to musíš nasadit a zhora přitlačit, jo? A že bude guma na skříni a taky na té sponce, která to tlačí dolů, jo? Jo. Jsem říkala, že trochu byla přihla jinak? Ona se mi vyrovnala v rukách. Sama. Sama. Je to, že? Je to už. On. Byl stržený závit a někdo to nahradil obyčejným závitem, ale s velkým stoupáním. Tak musíme tam dát těsnění.
Tak jdem dát olej. Teď už tomu nic nebrání. A to nikde nepoteče. Co nikde nic. Všecko suché. Oni kdysi, tam byly dřevěné lišty u 138 a ty to pěkně drželi, vychytali. A pak dali tady ty sponky u 148, tak oni tím chvením a tím vysokým tlakem, který přes to jde, tak oni praskali. Jo? Oni jsou chvěli, ty trubky. Tak proto tam musí být ty držáky asi tak v polovině toho přes hadičku, přes gumku, jo? A musí to být přichycené a jsou pevné. Co to máte? To máš tady, tu značku. To je jako Václav? VG. VG? Jo, to je jako, že G je v tom. Jo. Takže vy jste si na ty motory taky dělali své značky? Jo. Tak máme to označené. Kdo si to tam říkal, že by to tam mělo být? Tak Já to máte svoji speciálku jako udělanou. No, 30 roků už mám teda razník a tak jsem ho použil. Když se to někomu líbilo, že to tam mám vrazit, tak jsem to tam vrazil. Správné. Takže to každý pozná v budoucnu, když se... A tož ne v budoucnu, protože já myslím, že to auto... To už se nebude rozebírat asi. Nemá důvod, že? Nemá důvod. Teď přitáhne mírně, naheftujem přívod. Teď utáhneme první trysku. Tak, trysku máme utaženou, teď utáhneme přívod paliva. Tak, nasadíme v trubku. Musíme dávat pozor, ať není šikmo, oni ty trubky pnou, ať nehodíme přes závit, ať nestrhneme závit. Tady u toho je to moc háklivé, že se to stává, že se blbě nasadí a strhne se závit. Takže to máme trysku máme dotaženou, přívod máme dotažený, dotáhneme trubku. Teď si nasadíme odpad paliva z trysky, to je přepad. To je to, co jste říkal, že ty trubky praskají někdy, že nebo? Jsou pnuté, ano. Pnuté a pak by to mohlo jít do oleje. A jde do oleje, řídne olej. To se nepozná, nebo ne, podle čeho? To je špatně. No. Někdo si myslí, já mám malou spotřebu a oleje a jezdí na naftu už potom. Jo, že to přibývá. No a odkragluje motor. Tak, a teď to můžeme utáhnout. Dobré. Tak a teď se pustíme do natlakování odpadu. Teď mi to jdem zkoušet, jo? Teď, jestli to chápu. Jako Budeme zkoušet těsnost odpadu ze vstřikovacích trysek. Řekneš mi, až tu poteče nafta. Jo, už teče. To budeme všecky odzdušňovat, nebo? Ne, to je konečná, to je konec jde, větve. jo, jasné, to jde jako tak. Jo, to jde konec. To jde tady jedna strana a druhou stranu vzdušní, jo? Protože kdybychom tam měli vzduch, tak to nepoznáme. No, už teče. Jo, dobré? Teče, jo. U 138 to ještě nebylo tak vymakané a tady jsme udělali potom, se udělal výzkum hlav, tak hlavy se udělaly na pevnost, oni mají z boku takové žebra, to jsme nahřívali a v horku zkoušeli, jo, kvůli pevnosti a zjistilo se, že když má kolem trysky, kolem 280 stupňů teplotu, tak ta hlava je tak nahřátá, proto se musí hlavy utahovat jenom na 130 Nm, protože když to někdo vezme na
Pacer, na Hafest, jo, tak on tu hlavu dotáhne. Ale jak ji zahřeje, tak ona ztratí svoji paměť. Že ona změní rozměry tím teplem, ale už se nevrátí na výrobní rozměry. A už bude podfukovat a už nebude sedět, protože má úplně jiné rozměry. Ale když je na těch 130 N jednou dotáhla, tak i když se zahřeje, ona se vrátí zpátky na výrobní rozměry. No a tady ty žebra jsou udělané proto, ať schladí tu trysku, takže když ti jde olej kanálem na zvedáky, které nejsou hydraulické, které jsou mechanické, do zvedáku se dostane olej, který proudí nahoru těmato tyčkama, jsou díravé. Teď to přijde tady na ty šroubky, které jsou znovu díravé. Tady je vahadlo provrtané, myslím oboje, a jde ti to na pouzdra, které to maže. Jo? Tak to je všechno jako mazání. Přes ty zvedáky to jde, protože tam je to nejjednodušší, je tam ten tlakový kanál olejový, jo? Tak přes ty zvedáčky těma jemnýma otvorama ti to jde navrch a jenom maže. A tím, jak to maže zároveň, tak to tady stíká, tady je otvor z boku, jo? Který to pouští tím vrchem, protože tady ti jde olej hlavně od těch šroubků, z těch zvedáků. On ti tady vteče dolů, jde ti dolů, zaplní ti ten prostor kolem trysky, jo, a ty žebra a ten olej to chladí, protože olej máš maximálně těch 110 stupňů, jo, a hlava tam má 260. Tu jsme u toho, co jsem říkal, že Tatrovka prakticky musí chladit olejem teďka, ty moderní, to je všechno, ty pisty pod komůrkou mají shaker, jo, kde se chladí, takže to je kapalinou chlazený motor, jde kolem 100-110 stupňů. No a tady ty vzducháče, ty ti jdou v válce kolem 200 stupňů, jo. A to už je velký rozdíl. Ta hlava tam má dokonce ve středu kolem 260 stupňů. Tak to se úplně jinak všechno deformuje. Musí to mít úplně jiné rozměry písty, jiné rozměry válce, jiné rozměry hlavy. Komplet se musí počítat tady s tou natažností a ze vším všudy s tím pracováním. Je natlakovaná atmosféra tady. Tady vidíš, že na manometru jsem natlačil atmosféru do přepadu. A teď budeme zkoušet všechno. Nejlepší prstem a očima, jo? Že zkusíš všechny šroubení, jestli ti nevlhnou. Jo? Tady trošku vlhne ten. Tu tež, no. Takže to tady někde... Ty trubky. Jo, je to tady vlhké, no, mokré, tady na 2 místech. Jestli je to pod tím vrchním. Tady vypadá, že to teče, no, že to teče tady, jo, to je ono. No. Jsem v tom. Teče? Teď se nezdá. Je dobrý, ale tady tento je trošku mokrý, ten tež ještě dotáhne. A teď musíme kontrolovat ještě i tady. Tady taky suché. Tu jsme pustili. No. Teď kaplot, možná, že dotáhnu trošku ještě. Teď, jestli to chceme zkusit, tak musíme řádně utřít. Tady možná slzí, tady slzí někde níž. Tady vidím, jo? Stíká na té hlavě. To je procedura, že? To není jenom to smontovat. Ne, to je fakt. To si s tím hraješ. To je o čase. Ono běžně se to nedělá, že by to někdo zkoušel. Jo, že se to jako zamontuje a ano. Pak se to projeví. Pak je to všechno masné. Tu se fakt teďka pan Grossmann půl hodiny si hrál tady s vyměňováním tady těch šroubení, protože to teče. A říkal, že je lepší to nechat udělat tak, jak je to na druhé straně. To už je změněné v 815-kovém systému, tady přes ty hadičky, že už to není tak složité, není tam tolik spojů. No, a tak, když nám to poteče, že, tak jste říkal, že to vyměníme, ale možná už to bude dobré. No už to někdo předělal, už to... Protože ty trubky nejdou, oni praskají. Vyhodí a hodí tam 15-kové.
No, tak je to fakt jednodušší, se to propojí tak jenom. A nasadí se jenom hadičky. No. Tak, když se podíváme, pojď se podívat, tak to kleslo teďka na 0,6. Teď to pustíme žilou a uděláme předstřik. Ten bychom dneska měli udělat. Dobré? Tak, vstřik paliva do válce před horní úvratí. Že to nastavíme? Nastavíme před vstřik paliva. Aha. Se tady vyčuráme. Takže to je na přeskáčku tady. Takže když chceme dělat první předstřik, tak musíme povolit vstřikovací trubku na první válec, to je tady ta, jo, a to je jako druhá na vstřikovacím čerpadle. To, co dělám, to jsme dělali na zkušebně, ale pak vám ukážu, jak se to má dělat. Jo? Ale teď si ho postavíme přesně, jo? A vyzkoušíme si těsnost. Teď musíme být opatrní. Je tady víčko nahoře, které má drážku, ať to pouští do toho otvoru tady nahoru. A toto je redukční ventilek, jako přetlakový ventilek. Jo? A teprve pod ním je ventilek, kuželík. S tím se musí velice opatrně. Proč to teda sundáváme? Proč? Protože já potřebuji propláchnout soustavu a udělám si předstřik tak, jak jsem zvyklý dělat přesně. Ale pak ukážu, jak se to stačí dělat a může dělat v autě. Ale to stalo dlouho, tak tu soustavu chci pročistit. Tak, ideální je vzít kleštíky a ten ventilek takto vytáhnout. Pozor, nepustit mezi válce, už ho nenajdeš. Já bych si to mohl dovolit, protože mám náhradní. A už jsme tu. Vidíš, ona se mi přilepila navrch. A na to musí dávat pozor. Víš, a to nestratíš. Tady toto víčko. Jo? Takže to je víčko, pružinka a ventilek, konusek. Potřebujeme ten ventil zevnitř dát pryč, ano. aby nám to pustilo tlak, jo? Ano. Jakože to tam drží ten tlak, tak bychom to nepoznali. My to máme upevněné. To je další důležitá věc. Musíme si dát plný plyn. Ano. Máme natáhnutý plyn na tom. Teď ho dáme plný. Jo. To není To je přidavač paliva. Teď přidavač. Ano. Ten řetízek, jak se vytahuje. Ne, řetízek je tady, starťák. Tak, to jsem si myslel. Na ten nesmí šahat teď máte plyn. Ano. Jo, takže to je startovací, kdy přidáváš. No, ale ten nemůžeš dát, nebo ti to změní podmínky. No, to já jsem, jak jsem startoval tenkrát, tak jsem to zapomněl přidat. Ano. Tak mi to chytlo až pozdě. To mi to tam někteří jako, že se mi smálí, no, nevadí. Příště. Jo, tož já by se ti smál tež. No po 5 letech člověk zapomene, tak já už tu hlavu mám takovou. Protože na start potřebuješ 2x takovou dodávku, tam střiknout, aby to palivo se ti u studeného motoru znítilo, tak to musíš zahltit. Jo, však to stálo díl, tak kdybych to potáhl hned, tak to chytlo. Musíme dát jedničku na horní úvrat, na pálení. To znamená co? 4 střiha. Napustíme si všude palivo. Teď pumpuju do filtru. Protože ho máš prázdný. Já jdu pumpovat. Pojď pumpuj. No. Teče. Už teče? Vidíš? No vidíš, dobré. tak jsme plní, no. Takže tak.
Kouknu se na ty spoje. Tak a teď všechny spoje překontrolovat. To musíš přejít pod spodem a víš, je suché, jo? Tak poznáš nejlepší ty spoje. Tak. Všecko suché. Ukaž? No, suché. Suché, výborné. No. Takže my máme ovzdušňováky jsou v pořádku, čerpadlo je v pořádku, jo? Nikde neteče, jo? Tak, na filtru taky v pořádku, jo? Taky v pořádku, nic. OK. Všecko dobré, všecko Výborné. A já točím klikou. Redukční ventil pouští. Pumpuj. Počátek vstřiku. Dobré. Dobré? Už neteče. Dobré. Teď hranka uzavřela přivodní kanálek na etalonu, jo, hranka pístku ve vstřikovacím čerpadle, jo. A teď už jenom to, co je nad hrankou, vytlačí nahoru a vstřikne do motoru. A my tady máme, kolik před horní úvrati? No asi 27. 27, tady je 20, jo, toto? No, to je 10, 20, 15, 20, máme asi 26. No. Tak, co uděláme? Seřadíme předstřik. A my mu musíme přidat. Dobré. Zapumpuj ještě. Slyšíš redukční ventil, jak bzučí? No. Dobré. A to pouští zpátky do toho. Tady ten přepad, toto. No co? To je strysek, tady to jsme tu nemuseli nechat. Toto, no. No, tam to jde zpátky do nádrže, to je prakticky nádrž, jo? Takže my jsme natlačili sací větev a teď víme, že v sání je suché, to znamená, že nám nebude přisávat vzduch, nebo jsme to natlakovali, jo? To je nejlepší zkouška. Tak, musíme si natočit vstřikovací čerpadlo tak, aby jsme se dostali na povolení šroubků. Tady jsou dva šroubky, jeden a na druhé straně je druhý, tam, jo, kterýma se povolí náhon, ale první, ten spodní, povolíme víc, jo. To. Nechci samo. Ale kdo si byl ještě silnější než já? Tak, teď si otočíme dopředu, tak, aby jsme se dostali na ten šroubek. Tak. Otočil jsem tak, ať se dostanu na druhý šroubek toho unašeče. Ten naproti už je povolený. Jo? No, tam je stupnice a teď já povolím trochu ten šroubek a musím čerpadlem potočit před směr otáčení, jo? Jako ve směru otáčení musím trošičku, tak asi o 1,5 mm o 2 a to nám udělá ty 2 stupně. Jo, takže my se musíme dostat na tu 28, co máme zaznačenou. Ano. Aha. Já to nesmím hodně povolit, nesmím ten šroubek uvolnit. O kolik? O jeden dílek? No to jsou stupně? Jeden dílek je asi 3 stupně. Aha. Takže my potřebujeme necelý dílek, dá se říct. Ano. To si všechno pamatujete, že jeden dílek jsou necelé 3 stupně? To všechno máte v hlavě, jo? Všechno. No, tož tak to... Ale však to jste nedělal jenom 148, však jste dělal... Ale já jsem dělal celý vývoj 148. Jo. 130, celý, komplet. Takže to je všecko, co stalo. Všechno. Teď vrátíme zpátky a u toho je nutné vrátit dál, jo, a vymezit vůli v rozvodu a ve směru otáčení, jo,
jako čtvrt kola víc, jako předhorní úvrať, vrátit, aby si vymezil, aby si dal všechny ty kola do záběru, tak, aby tam nebyl, tam je nějaká vůle. Že už tam je vůle vychozená, aby jsme se potkali, jako dotkli a se. teď už můžeš začít pumpovat a my budeme dělat znovu předstřih, jo? Nejlepší je klepat po tyčce a dívat se, jak to ubírá, jo? Jo. Jestli mi to pumpuje. No, teď jsme na té 28. A teď jsme na listce. To je správné, ne? No. Pumpuj. No, však už to nejde. To neteče. Tak, jak poslední kapka do kalhot. No, to je parádní. Máme přesně 28. Jste se trefil. To je ten vývoj celoživotní, že? Na poprvé. Jako pája. Dobré. To je to, co jsem ukazoval, jako, že tak jsme to dělali přesně. Na jednu kapku ustřihla hrana. Jo? Tak, teď to necháme tak. Jo, musíme nechat vyčurat, jo, aby mohl vyhodit a dát ventilek zpátky, jo, ať nám to nepočurá celý motor. Stačí se řídit rys na rys, vstřikovací čerpadlo s náhonem, jo. Rysky jsou na unaše. Toto se běžně nedělá, to, co jste teď ukazoval? Ano, to je jenom. A teď ukážu, jak se to má dělat normálně. To si může každý udělat tady toto, jo. Dáš hadičku, kousek vstřikovací trubky a máš kapiláru hotovou. Ty, jak postavíš jednu věc, všechny ostatní už jsou stejné. Jo? Stejně ustavené. Takže nám stačí udělat ten jeden? Stačí udělat jeden a máš seřízený motor. Všechny válce mají předstřih 28. Na předstřih ještě má též vliv na délku vstřiku, má vliv délka vstřikovacích trubek. Měly by být stejně dlouhé, jo? Teď vrátíme zpátky ventilek. Pozor, to je jenom lehce drží. Trošku to ke mně. No tak. Jsem měl vzít baterku, že? No, už to tam je, Pravou ruku na to musím vzít. Jo, levá je si zavazí, že? Ano, to je jak cizí, ta levá. No. Vždycky, co si vytáhnete, nějaký připravek a já vím hlavy paty nic, co s tím přijde udělat. Tak musím si počkat vždycky. Tak, jak to bylo předtím. 100% dodávka paliva, to znamená plný plyn. To máme. Žádný řetízek. No, tak. Když jsme se domluvili. Tak, ty budeš pumpovat. Tak můžu? Můžeš pumpovat a zas daleko, tak jak předtím, daleko před horní úvrať. Přejedu, vstřiknu, vymezím vůli v rozvodu. Tak. A zas pumpuj. Dobré? Ještě jsme nedostali naftu nahoru. Tak zase pumpovat. Ano. Po také době? To je maličká dávka paliva. A my jsme vypustili všechno z toho vrchu. No. Ta řádka byla prázdná. Tak se to všechno naplňovalo. Všechno, než se to naplnilo těma vzduchama. Tak, teď to vrátíme zpátky. A teď. Tak, pumpuj.
A teď hlavně se dívej, když se to pohne. Teď, no. No, jsme klikem za, že? Stupeň. No, jak se to čuklo. Ale když to tak udělají, No, tak mají přesně. Jo. Jo? Jednoduše jako. Ne? Jednoduše kapiláru jenom, jo. A my jsme se teď o stupeň kopli, jo. O stupeň jsem to dělal přesnější. No. Aha. To je bez připomínek. To je nejjednodušší na kapiláru si udělat. A jinak vepředu je šipka, jo. Tak ji tam vyfotte a tam by měla být stupnice a 0, protože tady, jak dostaneš spojkový kryt, Tak už to neuvidíš. tak neuvidíš nic. Tak jenom na předku. To je, jak je ta šipka? Ano. 0 je vlevo. 0 je vlevo. No, co to je? 20, toto? Nebo? To je 20? 28. 28. Jo. No. Takže co tak? Takže to je orientace. Tady se musíš vždycky podle šipky. Protože vzadu už tady vidíš, jak je spojkový kryt. Takže to je to samé, co je vzadu, tak je i tady. Dá se říct, jako Jsme to zkontrolovali. stejná stupnice. Tak já tam dám tu trubku. Tak něco udělám tež. No, to jak byla. Počkej. Tak vůbec nevím, jak byla. Ona byla úplně jinak, já jsem ji musel sformovat, protože ona byla ještě tady kdesi. Normálně ona pasuje, víš? Přesně pasuje. Takže my to máme připravené na zítřejší start. Dneska už je hodně hodin. To bylo všechno taková babračka, kdy není vidět práce a jenom pořád něco opravuješ. Tak zítra ale to nebude dlouho, protože my to nemusíme trápit. My zjistíme jenom, jestli to maže, jo, a jestli běží všechny válce, zkusíme a je to. Tak to se mi celou noc bude zdát o ten. Co? Celou noc se mi o ten bude zdát, jestli to chytne nebo nechytne. Ale chytne. Jinak to polejem benzínem a zapalíme.